Holašovice, proslulé unikátní architekturou tzv. Selského baroka, jsou už 20 let na prestižním seznamu světového kulturního a přírodního dědictví. Sedláci si tady v polovině a na konci 19. století stavěli zděné statky s ozdobnými štíty, doplněnými často iniciálou majitele. Dnes jsou proto Holašovice oblíbeným cílem turistů v jižních Čechách a teď jim mohou nabídnout ještě další zajímavosti. Budeme otvírat staročeskou kovárnu, nově zrekonstruovanou, kterou jsme víceméně po zhruba 60 letech, když to takto řeknu, kdy ze světa zmizela, protože zhruba v polovině nebo v 60. letech minulého století z toho vznikla hasičská zbrojnice. Byla dlouho takto využívaná. Je to opravdu funkční staročeská kovárna, která si myslím, že v okolí nemá obdoby. Ono to slouží jako kovárna, tak jako muzeum, takže bude tam průhled do té kovárny, uvidíte to sami, za těmi vraty se skrývá mříž, která je samozřejmě průhledná a to znamená, že my to budeme otvírat vlastně těch 365 dní v roce. Při zvláštních příležitostech tady budou k vidění také ukázky kovářského řemesla. Jihočeský kraj podpořil novou kovárnu 700 tisíci korun na její vlastně obnovu a vybavení a protože v rámci celé obnovy a veliké popularity Holašovic vzniká i takový model, 3D model té památkové rezervace a její zastavby, tak jsme přispěli částkou 130 tisíc korun na její realizaci. Je to nádherné dílo a věřím, že Jihočeský kraj bude využívat tento model ke své propagaci i v cizině. 3D model Holašovic vznikl i proto, aby si lidé mohli představit, jak rozsáhlé jsou statky za svými vyzdobenými štíty a o jak rozlehlé stavby se obyvatelé musí starat. Autor zmenšené verze jihočeské vesničky vytvořil model asi za půl roku. Hlavně ta příprava je náročná, no, protože se musí nafotit, musí se sehnat podklady, musí se na katastrálním úřadě mapy sehnat a prostě příprava a potom ta realizace už jde rychleji a je to větší zábava hlavně. Selské baroko se rozšířilo i v mnoha okolních vesnicích, ale nikde není zachováno v takové úplnosti jako právě v Holašovicích. V areálu základní školy v Netolicích je v září rušno nejen kvůli začátku školního roku, ale také kvůli rozsáhlým stavebním pracem. Investice města a dotační finance by tady ovšem měly vyřešit hned několik problémů najednou, třeba zastaralé odborné učebny. Výpočetní techniku jsme přesunuli do jedné volné kmenové učebny. No a fyzika, chemie, to už je několik let, kdy vlastně tuto učebnu nemáme, nemůžeme používat. Celková částka dotace z IROP je 36 milionů korun. Opravujeme tu odborně technický pavilon stávající a přístavba plus koridor plus tady skleník. Jedná se o největší investici v Netolicích za posledních x let, co si pamatuji. Ty stavební práce, ty jsou za 26,6 milionů korun bez DPH a pak je vybavení, což je nábytek za cca 2,5 milionů korun a počítače vybavení IT za 9 milionů korun. Vše by mělo být hotové do konce června 2019. Ideální podmínky tady ovšem mají děti k pohybu. V blízkosti školy je sportovní areál s halou a několika hřišti. Sportují tady školáci i členové tělovýchovné jednoty. Celkem má tělovýchovná jednota z 260 členů, z toho je zhruba 160 dětí, takže ta organizovanost dětí je u nás jako velmi dobrá, ale snažíme se nabírat další. Jinak oddílů máme celkem 7. Novinkou je tady hřiště s tartanovým povrchem. Využití de facto taky to samé pro školy, školky a veřejnost i oddíly. Investice to byla za 1,2 milionu korun bez DPH. A já jsem strašně rád, že se nám tohle povedlo, protože si myslím, že ten sportovní areál si to už zasloužil. Na tohle hřiště přispěl i Jihočeský kraj, a to 400 tisíci. Krajské finance pomohou i s opravou tribuny na stadionu.